Když mě Zuzínka požádala, abych jí pronesla proslov, ten její významný den, v ní řadě jsem byla potěšena a zároveň i taková nervózní. Zuzánku znám asi 4 roky, známe se z práce. Jednou ke mně do kanceláře došla holčina, takové to rozštěpířené kuře, a v ten moment se strhla šílená lavina informací. My jsme 2 hodiny prokecali. Nám bylo úplně jedno, že hrčí telefony, nějaké objednávky dělat, nám to bylo úplně jedno. A postupem času se z nás tady opravdu úžasné kamarádky. Peťa je spíš takový tiší kluk. Nikdy se za holkama jak nehnal, fotbal a kamarádi, to byl jeho život. Zlom nastal v ten den, nebo v ten okamžik, kdy potkal Zuzika. To se mu život otočilo 360 stupňů. Je krásné vás dvoch pozorovat, jak se vždycky stále poprvé do sebe zamlouvává. Stále a stále a stále. Milí rodiče. Dobrý, máte tam nějakou nevěstu? No. Já, Petr, odevzdávám se tobě, Zuzano, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Já, Zuzana, odevzdávám se tobě, Petře, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Bavíč.